Asi jo. No to se protože na dopravních říkáš, na dopravních podnikách mi řekli, jo, že to platí. Vy jste magor. Vy nejste normální, jste magor. Jiný to neřekne a drží hubu. Jo, ale jsi takový magor. Já vám říkám, že když jedete z pásma B do pásma 1, musíte mít jízdenku. Ne, nic nemusím. Do pásma Ne, 1, do nic, pásma 1. ne, nic nemusím. Jako když si kupujete za 8. Musím se jako poslat a to ani já nic nemusím. No v pořádku, tak si Jo, ne, to nevím platí tady odsaď. Paní, neplatí vám to, když se podíváte na jízdní řád, vidíte tam, že zpátkovodě jsou... Ne, vy jste magor. Ne, vy jste magor. Vy jste magor. Tak asi se mnou. No jistě, že jo. Jistě, že jo. Tak se vystupte. Ne. Vy jste magor. A proč se za mě dělat nebudete? Proč se za mě dělat nebudete? Protože mě serete mě. Já se vám snažím vysvětlit, že kdyby takové revizor, zaplatíte 950 korun pokuty. A vůbec se s vámi nebude bavit. Ne, to se vám snaží, že ne, protože vy jste magor. Protože jiný člověk řekne, že hubu, ale jste takový magor. Jste magor, nejste normální. To si vůbec myslíte? To si myslím, že se vám to snažím říct tak, jak ne, je tarifu. To mi neříkáte, protože to není pravda, že to je 100 000. A myslíte si, že když si tady koupil kartu, že jo, že si se tady budete volat. To musíte nabít na obě pásma, paní. Já už vy se mám vozit, vy jste normální. Jo. No, vy jste magor, protože nejste normální, protože to platí. Tady odsaď až do Křenice. Vy nejste normální, jste magor. Znáte, když jdem jevem? A jak vy to dosvědčíte? Co vám mám dosvědčovat? Vy nejste normální. Protože já to mám ověřený tohleto. Já vím, paní, ale já když jsem chtěl revizorovat, mě to stojí 6 000 korun, když paní je to začala. Já radši nejezdím. To je lež. No, čau, jsi tam? Čau, Jirko, prosím, mám tady problém s jednou paní prošlující, tady na mě líčí mi z pásma B do pásma 1, prostě přes vůbec na pásmo 1 a pořád tady na mě říkal, to se teď nezdí. No. Tak už máte to vyřízené. No. Ano. Ano.